Když přišel Gevorg Avetisian na přelomu tisíciletí z Arménie do Frýdku Místku, hledal způsob, jak se uživit. Jako cizinec, kterého i s rodinou vyhnala z domova válka, bída a nezaměstnanost, byl v nelehké pozici a tak začal se svou sestrou podnikat. Za pár let se mu díky píli a silné vůli podařilo doslova od nuly vybudovat stabilní a úspěšnou firmu, jejíž produkty nesoucí jméno jeho maminky a dcery činí radost lidem po celém světě. Jan za začátku zkusil v Ostravě začínat svoji profesi jako design. Potom tedy ještě zavolal k sobě sestru a taky potřeboval práce, že? Tak já tedy mu říkám, zkus pec doma medový dort. Tady po historii pochází z Arménie. Ale náš rodinný recept byl vždycky zajímavý. Prvý dort, který ukázal v prvních kavárnách, kde trošku známi byli jako majitel. On vzal a potom večer k večeru volal, už není, dones mi ještě jedno a dones další. A začal jít. On říkal, lidem chutná, to je fakt dobrota. Na začátku sestra dělal doma, přímo v bytu, v kuchyně. Jedna, dva měsíc a už viděl, že nestíhá ona. A tak si sourozenci pronajali prostory ve starším rodinném domě a přijali prvního zaměstnance. No už to každý měsíc začali přijímat víc a víc lidí. Za rok už měli skoro 30 zaměstnanců. Během následujících 5 let už ve společnosti pracovalo 186 lidí a roční produkce činila 1,25 milionu dortů. Dorty chutnaly i na Slovensku, v Maďarsku či Polsku. Významným mezníkem v rozvoji firmy byl rok 2009, kdy byla uvedena do provozu nová hala vybudovaná na zelené louce s plně automatickou výrobní linkou, jedinou svého druhu na světě. Linka je dlouhá 80 metrů a za 1 hodinu vyrobí 1000 kusů medových dortů. Investice převyšující 300 milionů korun však už za další 3 roky nestačila a tak byly přistavěny nové výrobní a skladovací prostory, včetně návštěvnického centra. Plánujeme dokončit ten velký investice rok 2018. Tehdy už budeme víc a víc produkty, i bezlepkový, i bioprodukty, i bez laktozy. Tak všechno máme plán. Jediný recept člověk musí dělat srdcem, jemu musí bavit ten práce, musí bavit. To je cesta úspěchu, asi.